Netflix už několikrát ukázal, že dokáže přivést na svět velmi populární filmy a seriály. Úspěch série Squid Game hry na Oliheň ovšem překvapil celý svět. Jeho korejské dílo se stalo krátce po uvedení nejsledovanějším seriálem Netflixu a to samozřejmě dominuje takřka na všech trzích. Streamovací platformě se tak pomalu vyplácí sázka na lokální produkci. Zapletka seriálu je jednoduchá a přitom tak prostá. Chudí jeho korejci, kteří se topí v dluzích, dostanou neodolatelnou příležitost vidět si během pár dní pohádkově vysokou sumu 38 milionů dolarů, což je zhruba 832 milionů korun. Háček je však v tom, že během dětských her, ve kterém mezi sebou soupeří zpočátku Pět stovek nešťastníků přijdou o život, v každém kole desítky z nich. Jelikož však účastníci nemají co ztratit navzdory této komplikaci, v soutěži dobrovolně pokračují. Hra na Olihen je tahákem číslo jedna a to oprávněně Squid Game se totiž dostal do trendu a to tak dobře, že se, že se dostal i do těch nejznámějších herních titulů na světě jako je Minecraft. GTA 5, Roblox, ale samozřejmě i Fortnite. Squid Game si zkrátka můžete pomalu zahrát na jakékoliv platformě a jenom otázkou času, až na ní vznikne i nějaká samotná hra přímo s originálním dějem. Dámy a pánové, hra na oliheň, dle očekávání, splnila něco, o čem by se někomu z vás ani nesnilo, a to, že předplatné třeba v takové Ázii má cenu zlata. Takže pokud si myslíte, že váš Bitcoin doma na počítači má větší cenu jak Squid Game, jste velmi na omilu. A to nás přivádí na otázku, jak je možné, že je tedy Squid Game tak populární. Krátka dobře, stačí chytit něco, co má sledovanost a hned se daří skvěle. Samozřejmě herní tituly vývojáři se chytili této proslulé hry a okamžitě začali tento titul zavádět i do svých her. Proto se stala tak populární, protože i děti, které třeba nesledují Netflix, se díky hře třeba takové Fortnite dozvěděli, že nějaký Squid Game vůbec existuje. A za mě je to skvělý marketingový tah, který prostě chtě nechtě funguje. Jakmile je něco velice sledované, prostě je to úspěch a pro vývojáře je to náramní příležitost, jak přidat třeba takové nové skiny do Fortniteu, Minecraftu. A čekám to i samozřejmě v CSU. Ne, kecám, tam je to asi moc. Nicméně tohle je celá otázka a odpověď k ní, proč je tedy Squid Game tak populární, je to prostě marketingový tah, který se Netflixu opět povedl a my samozřejmě můžeme dát jen klobou dolů. Dámy a pánové, to je všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště a v tuto chvíli já se s vámi loučím, takže se mějte a hlavně ve zdraví, čus.